Dobrý den, vítejte v Kuřimi. V krásném městě v okrese Brno-Venkov, jenom 14 kilometrů severozápadně od Brna. A přímo tady, v té nádherné krajině lesů, chráněného krajinného území a květin vám nabízím tento rodinný domek s nádhernou, obrovskou, překrásnou zahradou. Pojďte se mnou na něj podívat. Co vy na to? Je to přesně to, co hledáte? Vidíte se tady? Tam běhají děti, tam je bazén, tady posezení, tam grill. Přijďte se sem podívat. To musíte vidět. Ten nádherný výhled přímo na dlani. Těším se na vás.